Za 8 minut odstartujeme první závod dnešního olympijského běhu. Děkuji. Připravte se, pozor, teď! Maximilián Roth, Marka si v cíli. Je dání v cíli. Druhý závod. 3 nejlepší kategorie dívek, ročník narození 2015 a mladší. Na 3. místě se umístila Denisa Marková. Zatleskáme velký potles pro Denisku. 2. místo po souboji v cílové rovince Linda Bažatová, ročník 2015. A nejrychlejší závodnicí Nela Berklavová, ročník 2016. Blahopřejeme nejrychlejším dívkám a mladší. Tak, holky, děkujeme. Ročník 2017, Vítek Pechlát, ročník 2015. Gratulujeme. Pro kluky poprosím o velký potlesk. 3 nejlepší v kategorii chlapců. Kristýna Svojšová, ročník 2014. Gratulujeme. Na 2. místě se umístila Anna Smolíková, ročník 2010. A vítězkou závodu se stala Agáta Bažetová, ročník 2012. Blahopřejeme holkám, velký potlesk pro ně. Na 2. místě se umístil Viktor Švec, ročník 2012. A vítězem této kategorie je Jan Moravec, ročník 2011. Blahopřejeme. David Švedla. Eva Klimová, Eva Matoušková a na 1. místě vítězskou závodu je Nikola Předotová. Ředitel Euroškoly Strakonice pan Vírer a olympionik Miloš Bečvás. Úsměvy do kamer. Adam Štěpánek, velký Martin Firbák a 1. místo a vítězem mužského závodu Michal Předota. Gratulujeme všem 3 nejlepším v kategorii mužů. Velký potlesk. Gratulujeme.